Ahoj, dnes ti ukážu, jak ručně vyrábím latexové kalhotky se zipem. Nejprve musím zalisovat konec zipu, poté na něj navlíknu oba jezdce a zalisuju i druhý konec zipu. Potom zastřihnu přičnívající látku ze zipu, nanesu přípravek na zipy, aby potom se dal přilepit zip k latexu. Ten se musí nechat uschnout obou stran. Tak to vypadá už hotový zip s naneseným přípravkem na zipy. Teď zastřihnu kraje, obkreslím střih na latex, snažím se nemít žádné velké zbytky z latexu, protože je to drahý materiál, tak to co nejvíce dávám k sobě, tak aby to dobře vyšlo. Teď je tam potřeba nakreslit i místo pro zip, proto už mám také vytvořenou předlohu, jak na zadní díl, tak i na přední díl. Pomocí pravítka si dělám střed, tak aby to bylo přesně. Teď latex vyříznu z metráže. Pokud byste chtěli něco, co na mém e-shopu není, určitě mi to napište do komentáře nebo na e-mail. Hodně se podívejte se na můj e-shop, mám tam spoustu oblečení, jak pro muže, tak ženy. Teď vyříznu místo pro zip. Teď je na řadě lepení. Očistím a odmastím obě strany latexu a nanesu lepidlo. To se musí nechat pár minut vyschnout, aby správně drželo. Teď sednu zadní díl. To
přejdu válečkem, aby to bylo správně zasisované a zaříznu přebytečný latex. Latex musím podlepit, aby při lepení na zip nedošlo k natáhnutí latexu a tím pádem mi to nevyšlo na jeho přesnou dílku, jelikož zip nejde roztáhnout. Odmastím, čistím, odpudru a nanesu lepidlo. Zase chvilku počkám. Nanesu lepidlo na zip, tam to musí být ve větším množství. Přijde na dolepení zipu na latex. To je docela obtížná část. Musí to být přesně tak, aby jezdci nedrhli o latex nebo se do něj neskřípli. Tak vidíte, pěkně to vyšlo. Teď odstraním papírovou pásku latexu. Tím opatrně, abych ho neodtrhnul od zipu. Teď to přitlačím válečkem do zipu, aby správně držel. Teď musím očistit i druhou stranu vnitřní a nalepit tam probřek latexu, aby zip držel z obou stran. Toto je na konce. Nanesu lepidlo zase. Nanesu lepidlo i na zip a na text kola. Po uschnutí lepidla můžu přilepit proužek latexu. Tak na konci přebytečný proužek zastřihnu a přejdu válečkem. Teď nalepím i na konce zipu čtveroudelníček. Teď celé překryju latexovým proužkem, tak aby zip nedráždil přímo po košku a byl také překryt latexem. Zase odmastím, očistím od pudru a nanesu lepidlo.
lepidlo nanesu na obě strany. Hodím proužek, který překryje zip. Samozřejmě je lepený jenom z jedné strany. Zaříznu konec. Tak už je nalepený zip. Teď už jen slepit vršek kalhotek, takže se odmastím a nanesu lepidlo. A tak to vypadá výroba latexových kalhotek se zipem. Pokud byste měli zájem, určitě se podívejte na můj e-shop. Mám tam i spoustu ostatního oblečení, jak pro muže, tak pro ženy. Pokud byste měli zájem o něco speciálního, určitě není problém mi napsat a domluvíme se. Nebo pokud by vám něco na e-shopu chybělo, určitě mi to napište. Snažím se postupně doplňovat více oblečení. A tak to vypadají už hotové kalhotky. Podívejte se na můj e-shop onyx.cz. To jsou vysoké latexové kalhotky se zipem. Děkuji za pozornost.